řekneš, no. Já se domluvím. Ej, to je tak těžký, ej, to je tak těžký. A nebo tamhle, tady zase překážíte. Můj zadek. Třeba by se to nevyfuklo. Tak. A co vyfukne? Ale ty vyfukne pod sami si jim ty... Oni pak z toho by měli spadnout. Hlavně je to. A má hrozně hezký vlasy. Má bude krása. Dobrý? Dobrý. Jako běž mi kolem pasu, nebo to položíme na zem, na dno, uděláme tady jenom očko. Ty si do toho strčíš nohu. Osamělý muž na kraji bazénu. To se to může jmenovat. Kdo má kraj, to je...